Haló? Vítejte u dalšího kurzu pletení. Ano. Lekce čtvrtá, norské vzory. Nejprve upleteme dvě řady hladce a obrace. Vzor jelena pleteme z bavlnky hnědé. Víkendy jsou nejlepší doba na dlouhé hovory. Volat můžeš jen za 1 korunu za minutu, a to komukoliv z 3 milionů zákazníků sítě Pegas. Víkend volá, tak nevaž se, odvaž se. Dobré jídlo ve mně probouzí touhu. Touhu po skvělé chuti. Ale po každém jídle vzniká nebezpečí zubního kazu, protože v ústech klesá hodnota pH. Proto si po jídle nikdy nezapomenu dát Orbit. Žvýkáním Orbitu po každém jídle se hladina pH vyrovnává a Orbit tak pomáhá chránit před zubním kazem. Je skvělý. Orbit pomáhá chránit před zubním kazem po každém jídle. Vyzkoušejte nový Orbit Sweet Mint s jemnou příchutí máty. Čím víc protřepeš, tím líp chutná. Relax Fruit Drink. Přeste se. Představ si, že se pokoušíš vstávat. Ale než se ti to podaří, skončíš ještě asi 300krát na zadečku. To je v pořádku, jen pokud nemáš pocit, jako bys padal na mokrou houbu. Proto mají Pampers jedinečnou extra dry vrstvu, která pomáhá udržovat vlhkost oddělenou od dětské pokožky lépe než běžné plenky. A tak ti nic nebrání, abys to zkoušel znova. Pampers. Skvěle suchý zadeček, krok za krokem. Moje pleť je citlivá. Řešila jsem to tím, že jsem měla svoji stálou kosmetiku, která mi vyhovovala. Dav jsem dostala jako dárek od své kamarádky. Nikdy dřív jsem nějak ani neprojevila zájem o to, abych si ho koupila. Když jsem vyzkoušela Dav, měla jsem pocit, že jde do hloubky, že tu pleť v podstatě ošetřuje. Dav čistí a hydratuje zároveň, takže nevysuší vaši pleť jako mýdlo. Pleť byla taková hladoučká a jemná. Dav je takový malý hydratační zázrak. Tak co? Tak jo. Tak co? Já myslím, že je dobrý. Já myslím, že je úplně skvělý. No a máme vypráno. Chlapi, ráno nesmí nikdy přesknout. Patex uvádí Power Tape lepící páska. Extra pevná, 100% vodovzdorná. Je dobré mít ji kdykoliv při ruce, doma i venku. Připevňuje, opravuje, chrání. Proč ji ještě nemáte? Pegas jako první český mobilní operátor vystoupil na světovou úroveň a stává se součástí telekomunikační skupiny T-Mobile. Získáte spolehlivé služby mezinárodní úrovně. Pegas má nyní světové jméno. T-Mobile. Signal Integral s unikátními zlatými proužky bojuje proti zubnímu kazu, plaku a zánětu dásní. Pro silné zuby, zářivý úsměv a zdravé dásně. Signal Integral se zlatými proužky, dlouhodobá a komplexní péče o vaše zuby a dásně. Přesvědčte se sami s vloženými testovacími tabletkami o účinnosti pasty Signal Integral. $2 million. He's a baby. Sázky jsou vysoko a pravidla žádná. Kromě jednoho, žádná pravidla. Rowan Atkinson, John Cleese, Whoopi Goldberg a Cuba Gooding Jr. hlavní rolí zběsilé komedie Milionový závod. Říkají, že s tímhle neucítíš žádný pot a děláš cokoliv. Nevěříš, tak sleduj. Old Spice Active Zone je krémový deodorant, který se rychle vstřebá a pomůže udržet i moje ruce suché. Takže když funguje tady na skále, pak mě skvěle ochrání před potem a pachem, ať budu kdekoliv. Důkaz místo slibů. Tuhé a krémové deodoranty od Old Spice. Vyzkoušej je prostě, jak chceš.
Čokotatranky. Celé vlahodné čokopolevě. Ještě lepší, křupavější, chutnější, zkrátka k nakousnutí. Nové Čokotatranky. Více chuti, více energie. Opávia. Na mé práci závisí osudy druhých. Je důležité, aby pacienti cítili, že se na mě mohou absolutně spolehnout. Na koho spolehám já? Na špičkovou techniku a na svůj tým. Přijatelná je pro mě pouze ta nejvyšší profesionalita a spolehlivost. Nejspolehlivější mobilní síť. Eurotel. Více ze života. Dobrý žák musí být lepší než jeho učitel. Ideální zbraň. První lekce zní, vlastní tělo je ideální zbraň. Už za chvíli. Zastřelíš mě? Hroznej kluk, že jo? Hroznej. Začít s hvězdnou kariérou je třeba brzy. Jak se v té hudbě vyznáte? Jak správně nastartovat předvedou tři sestry, kapela Deset očí a slovenská skupina Babylon. Rozjezdy pro hvězdy v neděli večer na Nově. Chris Tucker má potíže se zákonem. Nevíš, s kým si zahráváš, jsem dítě ulic. A Charlie Sheen má potíže s ním. Vy dva máte kratší, vypadnu, vemu nohy na rameno a zdrhám! Máš pravdu, nechci umřít. Zlodějíček a novinář? Jdu aspoň mě obejmi. Ve velkolepé akční komedii Řeč peněz. V neděli večer na Nově. Dobrý žák musí být lepší než jeho učitel. Ideální zbraň. První lekce zní, vlastní tělo je ideální zbraň. Už za okamžik. Zastřelíš mě? Hezký pondělní večer, na řadě je krátký přehled zpráv. Tisíce oficiálních hostů a zřejmě desetitisíce demonstrantů. To čeká Prahu v listopadu při summitu NATO. Na tu nebezpečnější skupinu se policie připravovala už dnes. Nám se podařilo natočit exkluzivní záběry z přísně utajovaného policejního cvičení v Milovicích. Tam se připravovala pražská a středočeská policejní jednotka. Soukromou drůbežárnu na Mladoboleslavsku někdo vykradl. Chovatelům zmizelo přes 900 kuřat. Pachatelé jednoduše dveře vyrazili, potom naložili kuřata do pytlů a pravděpodobně nákladňákem odvezli pryč. 800 milionů korun dluží České dráhy železničním opravnám. Ke konkrétnímu řešení problému dnes nedospěl ani vicepremiér Vladimír Špidla, který se sešel se šéfem odborářů Jaromírem Duškem. Železniční opravny žádají konečnou verzi zaplacení dluhu nejpozději 19. dubna, kdy bude zasedat tripartita. Vláda má ode dneška k dispozici návrhy smluv o dodání 24 stíhaček Gripen a s ním spojených offsetových programů. V podobě kontraktu nenastaly údajně podstatné změny. Vládě byly navíc předloženy dokumenty, které sumarizují výsledky jednání a dokládají je analytickými materiály. V noci na dnešek navrhl izraelský premiér Ariel Sharon americkému ministrovi zahraničí Colinu Paulovi, aby Spojené státy uspořádali na neutrálním území mezinárodní konferenci o Blízkém východě. Palestinský předák Yasser Arafat s tímto návrhem souhlasil. Paul se ale nechal slyšet, že Arafatova přítomnost na schůzce není nutná. Izraelci ho totiž nepovažují za člověka schopného jednat o míru. Katarská televize Al Jazeera dnes odvysílala další videozáznam s nejhledanějším mužem světa, teroristou Usámou Bin Ládinem. Po jeho boku sedí muž číslo dvě organizace Al-Qaida, Egypťan Ayman Zawahiri. Samotný Bin Ládin na záznamu nemluví. Zatím není jasné, kdy a kde byl záznam pořízen. Dnešní večer vás ještě čeká americký akční film Ideální zbraň, pak parta čtyř výtečníků ze South Parku a skončit večer můžete se show Jerryho Springera. Mějte se hezky. Thank you.
Každá revoluce má svého vůdce. Jeho žena chodí. Celá rodina. Jeho dědeček chodil. Asi jo. A protože... jeho vnoučata taky budou chodit. Střílíte a nevíte kam? Dostáváme rozkazy a ty plníme. Máš holku? Svatá nenávist, která ohrožuje svět. Zvláštní vydání o všech muslimských válkách. Kdyby takhle házeli děti kameny u nás doma, tak je rodiče přehnou přes koleno a nařežou jim. Ty rodiče ani nezvládnou svý děti. Na vlastní oči. Také miluješ tu skvělou chuť černého rybízu. Pak je tu pro tebe nová Airwaves Cassis s vitaminem C a s tradiční silou mentolu. Dej si Airwaves a volně dýchej. Airwaves Cassis s vitaminem C. Prima pauzou. Toho stihnu víc. Nejlepší jízda na ledu. Rama představuje nový Crème Bonjour. Chutný tvaroh a čerstvé bylinky v jedinečné kompozici. Mazání chleba pro vás bude malou oslavou. Crème Bonjour. Kdo neochutnal, nepochopí. Je tady čerstvé vydání časopisu Týden. Zpověď vězně Milana Schreibera. Exkluzivní rozhovor z pankrácké věznice. Ve jménu národa. Čeští politici vytáhli strašáka nacionalismu. Víte, kolik platíte státu? Týden zjistil, že se lidé o výši svých daní nezajímají. A navíc časopis Týden vám přináší velkou soutěž o rodinné auto Mitsubishi Space Star Jubilé. Analýzy, rozhovory, reportáže. Nejnovější informace z domácí scény i ze světa. Když chcete vědět, čtěte časopis Týden. Vychází každé pondělí. Čtěte časopis Týden. Ne, zkus to trošku doleva. Ne, počkej, doprava. Jo, už to chytáš, už je to lepší. Jo, to je ono, i když možná trošku níž, když to...